Nazdar, vole. Dneska to mám pro vás další videjko, tentokrát to bude ze Skywarsu, jelikož jsme včera hráli, tak jsem to zatáčel a vystřihnu vám ty nejlepší momenty, které se tam udály, že jo. I samozřejmě jsou tam nějaký vtipný, takže se zasmějete, haha. A ještě více jak 50% sledujících mě nedobírá, takže to i hned napravte, že jo, protože ať nás je co nejvíc. A dál už to asi nebudu obkecávat a užijte si videjko a popřípadně dejte like, že jo. A maminkám to sdílejte. Nekecám, maminám. A jdeme lupat kostičky. Podaně. Záda. Aha. To se nepovedlo, já skočili. Pojď na ně, dělej. Tady jde o čas. Pojď. Záda. Aha, teď zdraj. Jo. Jsi umřel? Podaně. Kolik jich tam? Jeden, jak to že jeden jenom? Hej, to volá, kamo, já to líbuju, si říkám. Spadl? Na shledanou. Tak paté. Hop, jeden dole. Dobře, bacha, on to sejvnul. Ne. Ty jo, on je další. Jo, on to sejvnul. Bacha, budou po tobě. Neboj, mám to pod kontrolou. Ne, já zase mu nezhodil. Co jako děláš? Nevím. Hrál si na Spidermana. Hej vole, no on spadl už konečně. Dobře. Hej ta slípka, pavučiní. Hej, what happened? To tryhard nevím jak svině teďka. No prosím. Zdrahej, ty už nedá, on má stejnou headku jak ty. No počkej, čestky se refilnuje, takže musím jít polupat teďka na střed. Vody mám to, bumtičku. A mám regeneraci. Dobře. Takže to může trošku polupat, no. Jsem ale jenom trošičku. Teď vej. Máš proti sobě 5 týpků. Hej, ten týpek jenom čumí prostě, co to je za teammate? Nebo je to teammate? Má silnější meč. Zdrhej. Ty vole. Dělej zdrhej. You're never gonna make it, you're not good enough. Ty vole, viděl jsi to? Teď bys se mohl zhodit. Dělej. Dobře ty. Oh, ty vole. Takovej tryhard. Mám kompas, k čemu mi to je, vole. Ty vole, to zdal ty? No. Mám posledního, a jo, já jsem proti němu sám. Kurva, co budu dělat? Za začátku musím se na nějaký lepší look, to je základ. Co to za sráče, dělej, zamíhaj. Běž mu dozad. Pojď. Run. もう死んでいる。Už. Jdem? Jo. Mission failed. We'll get him next time. Tada. Nechoď tam. Pojďme po vás. Jo. Jdem. Help. Zdrhaj, když tak. Dral. Já jsem nezdrhl. Je tady.
No jo, tak řekne, ne. Jo, je do fajtu, jo, přímo. Máš to? Hej, tady máte kamoši ještě. Záda, záda, jo, záda, záda. Pojď, hej, záda. Postav se sem. A pojď ho zabít. Hej, proč, proč to nejde po něm trefit? Hej, proč to nejde trefit? Dobrý. Já se to mám vyskočit. Dobrý. Dej mu aspoň hit. Pojď. Já umřu. Aha. Pomsti, mám tě pomstit? No, už mě pomstil, že? Oh, to mě jenom dva šulení. Ty vole. Super. Ne. Musí kmítat. Kolik jich tam je? Co ty dostojíš takhle bez jedeš, víš? Naschledanou. Ty zase dostal? Hej kamo, já to nebudu. Oh, ty vole. On bude se zabije sám, vole. Prostě... Mě furt někdo zhazuje. Není možný ani. Jim. Ty vole. Jak piče, ale běžte po něm, vole. No po mně nejdou. Poté, vole, celý celý. No se než to trošku jen tak bedo ze zvy. Záda, záda. Je. Máš šut? Jeden. Jeden poslední. Já už ho vidím. Na něj budu čekat tak bez odezvy a on to pak bude tady Jan Máchra. Ty co tu macháš ručičkem jak bumburák? Hej, máš, já jdu na ně, jo? No, tady to máš, dělej. A nechoď tam. Já tam to dívej. Věř mi. Tak běž po nich a já se po nich. Tak jo, jsem tady. Hej, jsem v vodě. Jo. Dobrý. Oh, lava. Dobře ty, dobře, dobře. Jak močichu. Tady se jmenuje nějaký geci, se jmenuje, jo? Já ho zapálím. Dopadá stýpek zezadu. Oh shit. Ty vole, pojď. No tak nic, vole, po mně.